Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás v dalším bloku dnešní konference Forbes Lepší Česko. A ten nynější blok bude na téma, které je skutečně aktuální a snad se nejaktuálnější v tom letošním roce, protože to bude téma českého zdravotnictví. Budou tady opravdu odborníci a experti na slovo vzatí, takže co všechno vlastně se nás může v zdravotnictví týkat? Tak tam se nás toho týkat může opravdu hodně, ale jak se řek, tak máme skvělý panel. Samozřejmě tady bude ministr zdravotnictví, bude tady Patrik Zandl z COVID-19, který může říct svoji zkušenost z toho, jak teď během krize fungoval stát, ministerstvo a on jako soukromý sektor. A mimo jiný stojí za ventilátory, za plicními ventilátory, které jsou v nemocnicích. Bude tady pan Tomáš Šebek, což je člověk, který jednak tedy je spojen s organizací Lékaři bez hranic dlouhodobě, ale také je hodně spojen s tou platformou U lékaře, internetovou platformou U lékaře. Mm-hmm. A také vlastně je to takový proponent neboli stoupenec, obhájce, jak to říci, příznivec a průkopník telemedicíny v České republice. Ona vlastně tady ta jeho služba funguje už poměrně dlouho a letos to pochopitelně dostalo úplně jiný rozměr. Telemedicína nebo něco jako lékař na dálku, tak pochopitelně, když lidé při pandemii nechtějí tedy se nakazit zulkováním s jinými lidmi, tak to je naprosto ideální věc. Takže budeme probírat to, co je právě zase důležité z hlediska i naší ekonomiky jako celku. Inovace, nyní tedy inovace ve zdravotnictví, což je kvůli covidu velmi aktuální téma, jak říkám. A navíc tady ještě máme další hosta a to je předseda lékařské komory. Takže ten... Ano. Pan Kubek, já musím pana Kubka pochválit. Já jsem si dělal takový výtah, co říkali naši přední odborníci lékařští a epidemiologičtí v červenci tohoto roku. To znamená v době, kdy jsme vžili trochu v té naději, že jak si ta první vlna pominula a ta druhá vlna už nebude. A pan Kubek, předseda České lékařské komory, tak řekl, v červnu, když mnozí jiní epidemiologové říkali, žádná druhá vlna nebude, jsme připraveni, tak pan Kubek říkal, první vlna ještě ani neskončila, proto se nedá hovořit o tom, že druhá vlna, nejsme dostatečně připraveni a můžeme se stát z toho, jak jsme tehdy byli premianti v té epidemiologické otázce na jaře, v té první vlně, můžeme se lehce stát průšviháři Evropy a dokonce světa, což se bohužel nakonec potvrdilo, takže v té druhé vlně pak v září, v říjnu na ta slova pana Kubka došlo, takže budem zajímavě a bedlivě sledovat, s čím přijde nyní, s jakými prognózami. To jsou takové pravdy, za který člověk potom asi není rád, že se trefil. Určitě bychom sami samozřejmě byli radši, kdyby se pan Kubek netrefil, ale nyní musíme férově přiznat, že se tedy bohužel trefil. Tak a ty máš připravený graf? Ano. Já mám připravený graf, děkuji Karino. A tenhle graf, ten právě odkazuje to, co jsme si teďka říkali, nebo zachycuje graficky to, jak vlastně si stojíme v přísnosti opatření covidových. Je to index, který dává dohromady Oxfordská univerzita, využívá ho už třeba i Česká národní banka, to znamená, má i ekonomický dopad, protože dá se vlastně jednoduše říct, že čím níže jsme na těch křivkách, tak tím je to prospěšnější pro ekonomiku, čím výše, tím jsou přísnější opatření a tím pochopitelně je to horší pro ekonomiku. Tady vidíme jasně první vlna, že udeřila, pak v létě jsme se uvolnili, rozvolnili, byť ne na tu úroveň úplně předpandemickou a nyní zase během té druhé vlny ta opatření zpřísňují a proto zase vidíme ten nárůst a zase vidíme a slýcháme o ekonomických problémech a i ekonomické instituce zhoršují svůj odhad letošního a dokonce toho růstu v příštím roce. To jsem se právě chtěla zeptat, jaký jsou odhady, jestli třeba ČNB má odhad na třetí vlnu, na příští rok? O třetí vlně, to se zatím o ní hovoří spíše jenom v Asii, nyní propuká, zdá se, v Jižní Koreji, bohužel,
ale samozřejmě s tím, jak udeřila ta druhá vlna, tak se zhoršil výhled ekonomický na ten letošní rok, zhruba 6,5% propadu na 8,5% propadu, a zhoršil se i výhled pro rok příští ze zhruba 4% růstu na nějaká 2,5% růstu. Ale co ještě zajímavé na tom grafu, když ještě trochu podstoupíš, Karino, děkuju, omlouvám se, tak tam vidíme jasně, že Česká republika se nějak zvlášť nevymykala ve vývoji přísnosti těch opatření, že to tak není, jak se někdy zdá z médií, že jsme úplně tady lážo plážo uvolnili ta opatření. Tady jsme dali srovnání s dalšími zeměmi v našem okolí a vidíme, že plus minus se to vyvíjelo stejně. Dokonce třeba koncem září takové Polsko mělo daleko volnější ta covidová opatření než Česká republika. Takže úplně se nedá říct, že bychom usnuli na vavřínech. Byť zřejmě přes to léto se nějaké chyby, omily učinily v té oblasti epidemiologické. To ostatně zřejmě také bude tématem toho následujícího panelu. Tak, můžu ti tam vstoupit? Určitě. Teď Díky. Už jsme to řekli všechno. Jen se na chvíli vrátím ještě k těm inovacím, a protože samozřejmě panel nebude jenom o covidu, o tom, co se teď děje, ale právě o tom, co nás čeká, jak tady ta krize může nakopnout zdravotnictví k tomu, aby bylo ještě lepší v budoucnu. A jak se na tom ta zdravotnictví zatím stojí? Tak samozřejmě zdravotnictví, když vyjdeme z těch statistik OECD, která porovnávají zdravotnictví napříč různými zeměmi, tak pokulháváme opravdu za tou totální špičkou, nejvyspělejšími zeměmi, řekněme Dánsko, Švýcarsko, Německo, které mají vyšší úspěšnost v oblasti lékařských zákroků, ale také vlastně tam míří daleko více peněz. Daleko více peněz po přepočtu i na paritu, podle parity kupní síly měny, tak jsou to prostě bohatší země a mohou si dát více za zdravotnictví. Ovšem tady je jedna výjimka, a to jsou Spojené státy, které jsou také bohatou zemí, ale to jejich zdravotnictví je podle těch mezinárodních srovnání výrazně méně výkonné, výrazně méně úspěšné než zdravotnictví v České republice. A u těch států, co jsou teda top, tak jde o peníze z veřejných financí, a nebo je tam třeba rozdíl proti Česku v možnostech připlácet si a dávat vlastně peníze ze svých kapes ještě navíc do zdravotnictví? To zdravotní pojištění je v různých zemích různé, specifické je třeba ve Švýcarsku, takže je to to i to. Nedá se říci, že by to zdravotnictví čistě soukromé nebo čistě veřejné bylo lepší, horší. Je to prostě mix v obou těch zemí. Spíše jde o to, o tu celkovou sumu peněz, jaká do toho zdravotnictví proudí, a pochopitelně je z těch ukazatelů jasně patrné, že prostě ty bohatší země z pravidla, ale ne vždy, jak třeba demonstrují ty Spojené státy, to zdravotnictví mají kvalitnější, ale jsou to jak zdroje tedy soukromé, tak veřejné. A nechybí tady v Česku ta možnost připlácet si? Teprve vlastně vznikají soukromí sítě jak standardních nemocnic, specializovaných, péče o seniory a tak dál. Je to u nás poměrně nová věc. Já určitě bych byl pro, jenže myslím si, že vnést více tržních prvků do zdravotnictví by určitě prospělo našemu zdravotnictví, ale samozřejmě to naráží na to, že v České republice více než v mnoha jiných vyspělých zemích je to zdravotnictví vnímáno jako něco, co by mělo zůstat úplně stranou trhu, a veřejnost tady na to hledí velmi citlivě. Vzpomeňme si kdysi před 10-12 lety, už si nepamatuju, kdy přesně poplatky u lékaře, obrovské téma, 30 korun. Přitom to byla regulační věc, která umožňovala to, aby třeba ordinace, teď to možná trochu zjednoduším, ale nenavštěvovali hypochondři, zbytečně nezabírali kapacitu těm lidem skutečně nemocným, ale přesto se to setkávalo s velmi neblahou odezvou veřejnosti. A to uvidíme, co k tomu řekne ministr. Ne, je to tak? Jako já myslím, pro nás že ministr je nyní zaneprázdněn, zejména covidem, ale uvidíme, zda se dostane i na tuto obecnější otázku. Pro nás samozřejmě je to taková zatím teoretická otázka, co bude, co se změní, a uvidíme, co nám k tomu řeknou panelisté. Uvidíme, těšíme se na to. Takže dámy a pánové, přichází na řadu další panel konference Forbes Lepší Česko, a to je panel věnovaný zdravotnictví. A moderovat ho bude redaktorka Forbesu Zuzana Krajíčková.
Dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Zuzana Krajíčková, jsem redaktorka českého Forbesu a velice mě těší, že vás mohu přivítat u odpolední části našeho programu konference Lepší Česko. Otevřeme ho tématem, které je nadmíru aktuální, a to je české zdravotnictví. Letošní koronavirová pandemie náš život změnila v mnoha ohledech, ale málo které oblasti se dotkla tolik jako našeho zdraví a zdravotnictví. Na jaře jsme byli slovy pana premiéra best in covid, na podzim bohužel jsme sloužili pro řadu států jako odstrašující příklad. Co jsme se během krizového roku o sobě dozvěděli, co jsme se naučili o českém zdravotnictví, jak ho covid proměnil a co bude potřeba do budoucna změnit a jak nám v tom můžou pomáhat technologie. To všechno bychom měli dnes probrat v rámci tohoto panelu. Našimi dnešními hosty jsou minister zdravotnictví Jan Blatný a já ho vítám, že ten se k nám připojuje na dálku. Dobrý den, pane ministře. Dobrý den. Potom prezident České lékařské komory Milan Kubek. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Tomáš Šebek, lékař a spoluzakladatel platformy U lékaře.cz. Dobrý den, Tomáši. Dobrý den. A také Patrik Zandl, vedoucí výzkumu ve společnosti Prusa Research a spoluzakladatel aktivity COVID-19.cz. Dobrý den, Patriku. Dobrý den. Vítejte, pánové, mezi námi. Ještě než začneme spolu hovořit, tak já bych ráda připomněla všem divákům, že se můžete s námi živě účastnit debaty a pokládat našim hostům otázky. Stačí se podívat na banner po pravé straně vašich monitorů. Na vyplnění jedné anketní otázky máte prvních 15 minut naší debaty, abychom potom mohli vyhodnotit výsledky, ale své vlastní otázky můžete pokládat po celou dobu debaty a my se vám je pokusíme potom zodpovědět. A teď už prosím, pojďme k naší diskuzi. Pánové, prosím, řekněte mi sami za sebe, co nám o českém zdravotnictví ukázala koronavirová krize k dnešku. Tak myslím, že ukázala, že naše zdravotnictví je opravdu poslední západní zdravotnictví směrem na východ v Evropě, že navzdory tomu, že je katastrofálně podfinancováno, tak ten výkon, který podává za ty peníze, které do něj jdou, je fantastický. Já samozřejmě musím poděkovat nejenom všem kolegům, lékařům, ale ostatním zdravotníkům, sestřičkám a všem, kdo ve zdravotnictví pracují, protože ta vysoká efektivita je právě dosažena na jejich úkor, na úkor podcenění lidské práce. A ta stávající krize samozřejmě ukázala to, že zdravotníků máme nedostatek, že zdravotnictví je personálně špatně a taková to krizová situace samozřejmě ty nedostatky odhalí, ale díky tomu obrovskému vypětí zdravotníků zdravotnictví neskolabovalo, i když samozřejmě nejdůležitější roli se hrálo to, že se v polovině října podařilo přijmout taková protiepidemická opatření, která dokázala tu epidemii zbrzdit, sice zdaleka ne tak rychle, jak bychom potřebovali, ale zbrzdila ji a ty matematické modely, že v polovině listopadu bude zdravotnictví kolabovat pod nápojem pacientů, se prostě nevyplnily. No a já bych byl rád, aby zdravotnictví z té krize vyšlo posíleno, a to v tom smyslu, je fajn, že nám lidé tleskají, ale aby se skutečně do zdravotnictví investovalo, aby prostě vláda pochopila, že, a i opozice, aby pochopila, že investice, které jdou do zdravotnictví, do školství a do vědy, jsou ty nejefektivnější, sice ne v horizontu několika měsíců, ale z dlouhodobého hlediska jistě, protože pouze zdraví lidé mohou pracovat a vytvářet nějaké hodnoty. Takže já budu dělat všechno pro to, aby se politici přestali na zdravotnictví dívat jako na černou díru, ale aby pochopili, že to je extrémně důležitý rezort. A jsem velmi rád, že se nepodařily plány nejrůznějších reformátorů, s kterými jsem leta bojoval, plány na to, jak budeme redukovat počty nemocnic, redukovat počty lůžek, co všechno je zbytečné, jak je zdravotnictví málo efektivní a tak dále. Já jsem rád, že ti reformátoři v době té krize buď to byli zalezlí a mlčeli, anebo otočili a změnili názor a zase pluli s proudem, takže já bych byl rád, aby prostě se nikdo takhle k zdravotnictví nechoval. Rozumím, moc vám děkuji za odpověď, pane Šepku. Já si myslím, že jsme se naučili, že máme skvělou medicínu, nebo jsme si to připomněli, a zároveň jsme zjistili, že ten systém, který stačilo jenom mírně zatížit, a během koronakrize to samozřejmě bylo vícenásobně, tak začne kolabovat. Když si vrátím k tomu, že medicína v České republice je skvělá, tak opravdu považuji medicínu v Čechách, potažmo na Slovensku, já ten prostor pořád vnímám jako československý, jako jednu z nejlepších možná v Evropě.
je samozřejmě postavená na lidech, to znamená lékařích, sestrách a dalším zdravotnickém personálu. A v tomhle jsme podle mě výjimeční a máme kliku, že jsme tohle měli, když jsme do té krize vstupovali. Na druhou stranu ten systém je opravdu nefunkční a teď nebudu rozebírat z jakých pohledů, protože to bychom tady byli relativně dlouho, ale je potřeba s tím něco dělat. Myslím si, že to společné, co by se dalo z té krize vytěžit, je jedna věc a tyhle dvě věci zdánlivě nesouvisející. Nám se třeba jako, mně se jako zdravotníkovi ne úplně dobře pracuje v tom systému, ale myslím si, že ještě mnohem více postiženější v tom systému je pacient. Já bych byl hrozně rád, aby jsme vlastně z té krize vyšli s orientací na pacienta výhradně. Aby to byl konstrukt toho systému takový, který hlavně vyhovuje tomu uživateli, když to řeknu tou terminologií technologickou. Abychom byli orientovaní na pacienta, pro toho jsme dělali co nejlépe. A já věřím, to, co umíme nejlépe. Já věřím, že vlastně ta část, jak jsem říkal, rozdělil jsem to na medicínu a zdravotnictví, tak ta medicína to umí. My jako lékaři věřím, že umíme pracovat a sestry umíme pracovat s pacientem, ale myslím si, že ten systém to neumí. A to je něco, co by bylo potřeba změnit a to by mohl být společný prvek, mohl by to být významný motiv a hybatel, abych byl hrozně rád, aby do těch věcí, které se kolem systému řeší, se více a více zapojoval pacient. Děkuji moc. Pane Zandle, co jsme se dozvěděli o českém zdravotnictví v posledních měsících? Mě teď chytla za srdce ta definice, že je to poslední západní zdravotnictví směrem na východ. Asi jsme mysleli ten československý prostor. To je moc hezká definice. Bylo strašně vidět, že ty zdravotníci jsou schopní, ochotní i lidsky zachytit ten nápor, který na ně přišel, že neváhají jako lidsky do toho jít s obrovským nasazením do přesčasů, jako obejít to, že ten stát se o ně nepostaral, že takový ty základní věci, jako zajistit jim zdravotní pomůcky, aby sami neonemocněli, nebo jim včas poslat nějaký prémie, že to prostě přejdou a tak nějak to chápou, že to patří k věci. Já bych k téhle definici doplnil, že máme první východní státní správu směrem na západ. To je další věc, která se úplně jasně ukázala, že nejsme schopni si zorganizovat ani tak jednoduchý věci, jako je ponaučení, co dělat v takovémhle případě. Teď si můžeme utěšovat, že pandemie přichází po 100 letech v takovémhle rozsahu, že jsme se to neměli kde učit. Na druhou stranu není to pravda. Těch vzorů v zahraničí, i to, co říkalo Mezinárodní zdravotnická organizace, bylo mnoho příležitostí, kde se to naučit. A jediný, kdo tam neobstál, byla česká státní správa. To tak bohužel je. A to je mi líto. Pane ministře, můžu požádat vás o odpověď na otázku? Určitě děkuju za ní. Já budu částečně opakovat to, co vlastně zde bylo řečeno a jsem rád, že vlastně máme na to názor podobný. V první řadě si myslím, že výsledkem nebo to, co já beru jako ponaučení je, že jsme si potvrdili, že systém našeho zdravotnictví je funkční a zdá se, že je docela dobře i robustní. To, co je úplně nejpodstatnější z mého pohledu a možná z pohledu jenom ministra, ale spíš lékaře, je to, že je postavený na ochotě personálu, na ochotě lidí, na ochotě zdravotníků. To je veliká výhoda, veliký rozdíl a bylo zde několikrát řečeno, že zejména díky tomu maximálnímu nasazení, které pořád trvá, se daří tyto situace, které jsou více než výzvou zvládat. Také bylo patrné, a o tom mluvil i pan prezident Kubek, že dříve často kritizovaná v uvozovkách příliš hustá síť zdravotnických zařízení a počet lůžek, které se dříve chtěly restrukturalizovat a případně rušit, takže se to ukázalo teď jako výhoda. I právě díky dostatečným kapacitám, dostatečným počtům přístrojů a všeho dalšího jsme byli schopni obstát a musíme to udržet. Musíme to udržet nejenom kvůli této pandemii, ale i kvůli tomu, že stávající situace dříve nebo později přejde a koronavirus není jediným ani nejvážnějším onemocněním. Z mého pohledu je to jakýsi alert, jakési upozornění na to, že všichni dobře víme, že i když se udělalo v poslední době hodně, tak uvnitř řady zdravotnických zařízení je obrovský vnitřní dluh z minulosti.
a je potřeba ho nějakým způsobem eliminovat, jinak dříve nebo později bychom se mohli opravdu dostat na hranici kapacit, ne krátkodobě, ale dlouhodobě. Děkuji. Zeptám se ještě, je něco, co vás v posledních měsících překvapilo vyloženě pozitivně, co vás potěšilo? Začnu možná tentokrát u pana Zandla. Mě hodně potěšilo nasazení a ta osobní ochota lidí k tomu přispívat. Když se někdy na přelomu února, března vyhlásilo, že musí lidi nosit roušky a v Česku nebyly roušky, tak se okamžitě objevilo obrovské množství lidí, kteří začali navrhovat střihy na roušky. Objevilo se další obrovské množství lidí, kteří je začali šít, roznášet. Čili taková ta celonárodní spruha a ochota s tím něco dělat a každý přispět svojí troškou do mlýna, ta byla naplňující a to bylo úžasné. Takže tohle bych chtěl vyzdvihnout teď jako kladný rys, který jsme se o sobě dozvěděli. Děkuji. Pane Šipku. Mě upřímně příjemně překvapilo to, že jsme pravděpodobně, byť o tom budeme ještě dlouho diskutovat, tak na Prahu zlomu, kdy do zdravotnictví bude konečně proudit digitální věta, kdy bude digitalizované, kdy bude elektronizované. A ať to na začátku pandemie ještě tak nevypadalo a slovo jako telemedicína bylo skoro ze zakázaného slovníčku, tak ji začali prakticky lékaři, ale i pacienti používat a vlastně genericky. Dostalo se to na tu úroveň, o které já se domnívám, že bude tou skutečnou revolucí ve zdravotnictví. Že to pravděpodobně nebude řízený proces ze zhora, ale bude to proces, kdy budeme nahoře vnímat to, co chtějí dole ty uživatele. A to je ten lékař a pacient. A já si myslím, že každý z mých kolegů, pakliže to potřeboval, tak si našel optimální nástroj. Těch nástrojů vznikla celá řada a vlastně začal toho pacienta vzdáleně obsluhovat. Telemedicína samozřejmě zdaleka není jenom jedna věc, která je to komplexní systém kroků věcí, které se musí odehrát, včetně legislativního rámce a bezpečnosti a tak dále. Ale je to vlastně první taková vlaštovka, že když se chce, tak to jde. A ono to skutečně jde. Já tomu tleskám, protože já doufám, že spolu s kolegy se člením k těm, kteří tady dlouhodobě vlastně vnímají tu potřebu digitalizace. Pan ministr mluvil o tom, že potřebujeme systém udržet a že máme velký dluh. Já se upřímně myslím, že ten systém je takhle dlouhodobě neudržitelný. Ta třetí stojná noha nebo další stojná noha v tom zdravotnictví nepochybně musí být elektronická. Pak je možné tu péči skutečně řídit, pracovat s nějakými tvrdými daty a vědět, kde nám ta péče chybí a kde nám případně nějaká přebývá. Takže já tomu tleskám a mám dojem, že tohle nám ukázalo, že ta cesta tudy vede a do budoucna se doufám, bude tenhle ten směr jenom potencovat. Děkuji. Pane doktore, z vašeho pohledu. Tak já musím navázat skutečně to vzepětí celonárodní v polovině března, ke kterému došlo, kdy prostě se ukázalo, že stát je totálně nepřipraven, že prostě nám politici lhali, že prostě ve státních hmotných rezervách není vůbec nic a tak dále. Tak já jsem měl určitou reminiscenci listopadu 89, protože já jsem od té doby jaksi takové celonárodní vzepětí a solidaritu nezažil. Na podzim už to bylo něco jiného. A my teďko nevíme, jakou hrajeme hru. Pokud hrajeme fotbal, tak můžu říct, že první poločas jsme vyhráli a druhý poločas jsme prohráli. A teď už jde jenom o to, jak drtivá ta porážka bude. Nevím ovšem, jestli náhodou nehráme hokej. A v tom případě bychom se samozřejmě měli připravovat na třetí třetinu. Aby jsme nedostali jaksi na zadek, tak jako jsme dostali v druhém poločase při fotbale. A nebo možná dokonce hrajeme basket a ten se hraje na čtvrtiny, tuším. Jo? To znamená, tady nesmíme opakovat tu chybu, která se stala. To znamená, po tom prvním poločase nebo po té první části, kdy vlastně díky skutečně blesku rychlému rozhodnutí vlády, které bylo možná instinktivní, ale ukázalo se, že bylo jediné správné. Prostě zavřeli jsme, co jsme mohli, protože jsme nic jiného v ruce neměli, neměli jsme ani dezinfekci. Tak jsme uchránili 10 tisíce nebo minimálně tisíce lidských životů. Prostě 346 mrtvých do konce června, fantastický výsledek. Byli jsme skoro, se dá říct, best in COVID. Samozřejmě Tajvan, Nový Zéland jsou úplně někde jinde, ale oni mají specifické podmínky. My jsme v srdci Evropy, takže se s nimi asi těžko můžeme srovnávat. Ovšem to, co se stalo přes léto, jednak se všechno rozvolnilo a skutečně ministerstvo zdravotnictví prakticky neudělalo vůbec nic,
na tu přípravu, na tu další vlnu, kdy prostě se všechna ta opatření přijímala pozdě, váhavě. Myslím si, že skutečně velmi negativní roli se hrály naše volby, kterých nám byl skutečně čert dlužný, protože politici prostě to chtěli dosurfovat na té vítězné vlně do voleb a přes ně neviděli. Říkali si prostě, ono to nějak dopadne, ale ono to teda prasklo v polovině září a museli už konečně začít něco dělat. Mimochodem podobný fenomén je ve Spojených státech, teďko tam také prostě fenomén voleb a všechno s ním spojené, také na to, jak si zdravotně velmi doplatí. No a tuto chybu bychom asi opakovat neměli, to znamená, že se nám podaří, a mě mrzí, že ta vládní opatření jsou tak nedůsledná a dokonce už se začíná rozvolňovat, to znamená, ten dojezd bude velmi pozvolný, že nebudeme mít možná dost času na to, abychom se připravili na tu třetí třetinu, která patrně po novém roce přijde. A skutečně by, a to bych se zase navázal na pana doktora Šepka, my zatím používáme takové ty nejhrubší nástroje, to znamená, co můžeme, to zavřeme. Ale měli bychom používat takové jemnější nástroje, například ty elektronickou roušku a podobně, důsledné trasování, ale ty samozřejmě mají svůj limit. Na momentě, kdy vám přirůstají noví pacienti, nově pozitivní lidé po tisících, tak prostě nikdo to nestíhá. To znamená, dnes třeba nějaká e-rouška vlastně reálně vůbec nefunguje, já ji mám nainstalovanou, vůbec jsem nezaznamenal, že by vůbec nějak fungovala. Ale tyhle nástroje prostě sofistikované nemůžou fungovat, protože prostě oni mají nějaký limit. A my prostě nesmíme opakovat tu chybu, jednak, že všechno hurá rozvolníme, a za druhé, že čas, který získáme, že prostě nevyužijeme na přípravu na pokračování případného zápasu. Pane ministře, já se zeptám vás možná i z pohledu lékaře. Co vás v posledních měsících příjemně překvapilo, nebo co jsme si vzali pozitivního z té poslední doby? Pro mě těma dvěmi nejpříjemnějšími překvapeními byly, ono evidentně to rezonuje celou společností, takže to vypadá jako, že vždycky zopakují to, co řekli už kolegové přede mnou, ale ta první věc opravdu byla na jaře, já sám tomu říkám pro sebe jako jakýsi syndrom branických rytířů, který my jako národ sobě máme, že když opravdu je zle, tak najednou se začneme chovat zodpovědně, najednou se začneme pomáhat a umíme něco udělat, tak to bylo krásný pocit, já sám si ho pamatuju naposledy vlastně z doby stávky, z doby změn politického režimu. A druhá zásadní, že se opravdu změnil způsob vnímání zdravotnictví. Ale tak jak řekli předřečníci, aby nezbylo jenom u toho způsobu vnímání, aby opravdu došlo k nějaké změně, abychom využili té změny nálady obecně ve společnosti, abychom s tím mohli udělat něco ve směru, který to posune dál a který nebude tu věc jenom udržovat, ale opravdu povede k nějaké kvalitativní, nikoli jenom kvantitativní změny. Děkuji. Já se zeptám, vy jste tady všichni zmiňovali vlastně soukromé aktivity, jednak individuální šití roušek, ale třeba právě i iniciativa COVID-19.cz vznikla jako dobrovolnická iniciativa. Jak vy, pane ministře, vnímáte z vašeho postu tyto dobrovolnické aktivity? Můžou a měly by být do budoucna součástí vlastně, řekněme, pomoci státu nebo spolupráce se státem a se správou? Já teď promluvím nejenom jako ministr, spíš se budu snažit jako člověk. Pro mě je nesmírně důležitá obecně občanská společnost. Já si myslím, že ve chvíli, kdy věci vznikají ze spodu, ze zdola a kdy fungují smysluplně, takže je to něco, co může státu pomoci. Já nevidím snad trošku po vzoru i pana prezidenta Havla rozdíl mezi státem jako organizací a státem jako občany. Kdybychom tento rozdíl vnímali, tak by to bylo špatně a velkou část těch, kteří mohou pomoct, bychom eliminovali. Takže z mého pohledu určitě je podpora. Vždycky je nutné najít nějakou rovnováhu, protože často v nadšení, se kterým přijdeme, potom narazíme na spoustu formálních nebo i legislativních omezení, tak je potřeba to jenom nevzdát. A já mám rád takovéto srovnání, že jsou dva přístupy. Jeden je, když hledáme jakési to know-how, a druhé
je, když hledáme how no. A ve chvíli, kdybychom postupovali tím druhým směrem, tak si zcela zbytečně eliminujeme velkou část kapacity té populace, či chcete-li velké kapacity národa nebo státu. Děkuji za odpověď. Já bych se teď ráda posunula směrem k budoucnosti, nejbližší a trochu vzdálenější budoucnosti. Jedním z našich dopoledních panelů bylo školství a ve školství byl během letošního roku jasně vidět posun k digitalizaci, i když těžko říct, jestli až se řekněme věci vrátí k normálu, ten trend vydrží, budeme doufat, že ano. Jak je to se zdravotnictvím? Dá se něco takového říct i o zdravotnictví? Digitalizovalo se více v posledních měsících? Jak to vnímáte z vašeho pohledu? Tak já bych ještě s dovolením zmínil školství, protože mám 3 děti a mám tady zkušenosti s distanční výukou. Takže o školství jsme se také dozvěděli v to, že máme extrémně rozdílný přístup ke vzdělání u nás. Že prostě tady máme znevýhodněné rodiny, které prostě nemají na rychlý internet, které nemají na to, aby každé dítě mělo svůj počítač. Rodiny, kde skutečně ty rodiče nemohli být zalezlí na home office, ale museli chodit každé ráno do práce a ty děti byly jako tím dříví v lese ponechány svému osudu doma. Takže tady se ukázalo prostě, že naše školství je v tomhle smyslu velmi nespravedlivé. A podobně se to ukazuje ve zdravotnictví. Zdravotnictví je také velmi nespravedlivé. Oni to politici neradi slyší, ale my máme dvoje zdravotnictví. Jedno zdravotnictví je ve velkých centrech, ve špičkových nemocnicích, jako třeba pracuje pan ministr v Brně nebo v Praze. A ti lidé prostě mají fantastickou medicínu dostupnou skutečně v IKEMu s určitou nadsázkou, vám transplantují kdykoliv, cokoliv, kamkoliv. Ale pak máte tu druhou medicínu a ta je na venkově. A ten venkov začíná už 20 km za Prahou, kde lidé mají často problém sehnat i obyčejného praktického lékaře. A teď právě zase při té epidemii se ukázalo ve vší nahotě, že to tak skutečně je. Protože dokud byla epidemie hlavně ve velkých městech, tak se nějakým způsobem zvládalo. Zvládalo se testování například a tak. V momentě, kdy se nám rozšířila na venkov, tak najednou nám poklesl počet testů den proti dní, když srovnáváme týdny mezi sebou, po 10-15 tisíc, tím nám vychází úplně zkreslená čísla, samozřejmě. Lidé, prostě, kteří mají obtížně dostupná ta testovací místa, tak se prostě otestovat nechodí. Lidé, kteří se na venkově bojí stigmatizace toho, ve městě žijete anonymně, když máte covid, tak to v druhém vchodu vašeho domu nikdo neví. Ale na vesnici prostě to, že Franta má covid, to vědí všichni. Ti lidé se toho bojí, pracují většinou malí zaměstnavatelů, jsou vystaveni tlaku, že prostě ti zaměstnavatelé jim říkají, no opovaž se udat svý chlapy na dílně, s kterýma děláš, jako kontakt udáš manželku. Jo? A takže najednou se ukázalo, že to zdravotnictví máme skutečně dvojí. A to je obrovská výzva, kterou musíme udělat. Elektronizace, to je nástroj. Jo? V zásadě je jedno, jestli ten doktor pracuje na počítači nebo na psacím stroji. To je nadstavba, která urychluje činnost a tak dále. Ale samozřejmě podstata je, že ta zdravotní péče prostě musí být dostupná a musí být dostupná i na tom venkově, když to tak řeknu. A to je, myslím si, obrovská výzva do nejbližších let. Děkuji. Pánové, vedle vás částečně nesouhlasně vrtí hlavou. Já předám slovo panu Šepkovi. Já zkusím nejdřív říct, kde si myslím, že je obrovská příležitost a výzva. Já si myslím, že zdravotnictví jak České republice, tak celosvětově by mělo mít nějakou vizi. Ta vize by měla korespondovat s tím, co se pravděpodobně odehraje v 3. tisíciletí. A v 3. tisíciletí bych si já jako lékař pro svoje pacienty přál, aby lidi vlastně neumnemocnili, aby nebyli nemocní. Aby jsme dosáhli takové úrovně kvality péče, která vlastně umožní, že budeme kontrolovat zdraví každý jeden sám jako pacient. De facto lékař na konci už nemusí být vůbec potřeba a budeme de facto trvale zdraví, nebo možná jako úplně idealisticky nesmrtelný. Teď je to samozřejmě přehnaný, ale k této vizi se můžeme nějakým způsobem dotahovat. Tato vize by měla být postavená primárně na prevenci, nikoliv na léčbě. Řekněme, že léčba patřila do 2. tisíciletí a začíná být trošku obsolentní, abychom se měli snažit naše pacienty udržet zdravé a vlastně jim neříkat pacienti. A ta patří do toho 3. tisíciletí. Takže prevence. A prevence by měla být postavená na několika pilířích, říká se buď 4 nebo 5, nebo 5P. Jeden z nich je, abychom byli schopni sami sebe vlastně kontinuálně monitorovat. To znamená nějaká permanence. Mělo by to být postavené na určité predikci, zapojovat mimo jiné právě ty strašně účinné a efektivní technologie, jako například umělá inteligence. Měli bychom být participatorní, měli bychom jako uživatelé, to znamená pacienti nebo ti, kteří chtějí zůstat zdraví, tak na tom participovat, účastnit se toho, být motivováni. Tohle to všechno se dá zabalit pod jeden balík prevence a to si myslím, že je vize, kterou by mělo mít české zdravotnictví v souladu s tím, kam jde zbytek světa, abychom tady nebyli zase ve středověku.
A hrozně bych to chtěl vlastně vidět z každé jedné iniciativy. Počínaje ministerstvem zdravotnictví, jeho agenturami a vlastně konče každým jedním lékařem, který potom vlastně reálně dělá medicínu. Když bych se vrátil k té daleké budoucnosti do té nejbližší a navázal i na pana prezidenta Kubka, já jsem nesouhlasil proto, protože si myslím, že prostě lékař s psacím strojem, papírem a tuškou to už neutáhne. Když se podíváme na demografickou křivku například praktických lékařů, tak prostě jednoho dne je tady nebudeme mít a ten den se blíží. A je to celkem jasný, že to nastane. A aby tenhle ten den nenastal zmatek, že nebudou mít pacienti svého lékaře, tak je potřeba prostě ten systém vyfutrovat mimo jiné kvalitní elektronizací. Já se tady nebavím o telemedicíně, která teď vlastně se omílá zleva doprava a je to velké téma. Tady se jeden z našich diváků ptá, jak by zdravotnictví vypadalo bez e-neschopenku nebo e-receptu. Obrovská vlna nevole vlastně před koronavirem z části toho odborného publika. Ale proč, když je to nástroj, který pomáhá primárně pacientovi? To je to, co jsem říkal na začátku, abych chtěl, aby medicína začala být orientovaná, nebo ten systém. Medicína je orientovaná na pacienta, ale systém musí být orientovaný na pacienta. Nemůže být orientovaný sám na sebe, nemůže být orientovaný jako primárně na lékaře. Tam musí být prostě spolupráce mezi lékařem a pacientem, ty dva se musí vnímat a musí k tomu mít nejlepší nástroje. A pak se nebude stávat to, že 20 km za Prahou, což já s panem prezidentem souhlasím, skutečně mají lidé, já sám bydlím na vsi, mají lidé problém jako sehnat praktického lékaře, nedej bože specialistu. Ale tohle se dá řešit. Dá se to řešit právě mimo jiné pomocí moderních technologií, té elektronizace, té digitalizace, té telemedicíny, a to je něco, co tam prostě nepochybně patří. A mělo by to tam být, už to tam mělo být včera, ať je to tam dnes, ať je to tam aspoň zítra, ať je to prostě součástí vize a směru, kterým třeba český zdravotní systém půjde, protože jinak jdeme na východ a ještě někam možná úplně mimo planetu Zemi. Díky. Pane Landle, jaký je váš názor? Já se zaprvé zastavím u té teze, že české školství ten online zvládlo. Není to zdaleka tak hladký, jestli se vůbec něco ukázalo, tak především to, že distanční výuka, online výuka může být jenom nějaký doplněk, že to není něco, kam byste ty děti chtěli posílat každý den. Já to vidím na sobě, na pěti dětech, jedno maturovalo v tu inkriminovanou dobu, bylo z toho úplně na mrtvici, protože netušilo do poslední chvíle, jak to dopadne. Před maturitou mnoho týdnů do školy nechodilo, protože nemohlo. Což se samozřejmě dá připsat zmatku, který panoval. U školství je významný socializační aspekt, na ten zapomínáme. A já si myslím, že tenhle aspekt je i v medicíně, že to, že vidíte svého lékaře osobně, nebo aspoň přes kameru, ale máte ho, takže to jako diametrálně pomáhá léčbě. Taky nevěřím tomu, že psací stroj je ještě něco, co zmůže to zdravotnictví posouvat. Ty data už dneska musíte pořizovat digitálně, zpracovávat je digitálně. Na obrazovce se někdo ptá, jak to bude s nedostatkem lékařů, co budeme dělat s tím, že nám budou chybět lékaři. No tam jsou dvě cesty, které jsou obě dvě známé. Za prvé posilovat prestiž toho oboru, nějak rozumně hospodařit s těmi penězi, tak, aby lékař byl spravedlivě oceněn, i když je v té příslovečné horní dolní, kde nemůžete mít specializované neurologické pracoviště a asi nikomu nevadí, že ho převezete sanitkou někam o 50 až 100 kilometrů dále. To je ta první věc, ale ta druhá věc je, že ten člověk v té horní dolní, ten lékař, kromě toho, že je spravedlivě zaplacen, musí být taky dobře proškolen, k čemuž mu pomáhají veškeré ty elektronické nástroje. A druhá věc, která mu bude pomáhat hodně, je analýza dat. O tom se dneska u nás tolik nemluví, ale to není hudba budoucnosti. Už dneska algoritmy rozpoznávají nemoci, prostě protože některé nemoci mimo jiné bývají v určitou dobu obvyklé, takže teď, když jako kašlete, tak je to buď to chřipečka, nebo rýmička, nebo covid. A nepotřebujete na to za tolik velikou analýzu. Ty moderní postupy analytické nad velkými množinami dat už jsou velmi přesné. Lékařům to může pomáhat, může jim to dělat nějaké síto. To je ta druhá věc. A ta třetí věc, která se k medicíně váže, pokud bude postupovat robotizace a automatizace obecně v průmyslu,
tak nám některá pracovní místa začnou zanikat, ale právě ta pracovní místa, která se vážou s osobním kontaktem, jako medicína a sociální sféra je, i to školství, tak naopak tohle budou zaměstnání, která budou stabilní. Prostě se nenecháte pořád operovat robotem. Ještě nejbližších 30-40 let bych řekl, že to nebude autonomní záležitost. Bude tam u toho vždycky nějaký lékař, čili pan Šebek asi bude nesouhlasit, ale já bych řekl, že ta důvěra nebude dlouho značná. Čili tohle pořád bude perspektivní pracovní místo a i když třeba mnoho mužů mu tolik nepřikládá na společenské důležitosti, tak to bude perspektivní pracovní místo. Pane ministře, zeptám se vás, v čem máme z pohledu využití inovací, řekněme, technologií v digitalizaci největší rezervy a pomohla nějak koronavirová krize k tomu posunout se, řekněme, na západ do budoucnosti trochu ve zdravotnictví? To, co říkal pan prezident Kubek o rozdílu mezi zdravotnictvím uvnitř dané země, to je pravda pro každou zemi, to víme a řada z nás, kteří máme zkušenosti i z jiných zemí, tak ale myslím si, můžeme říct, že naše země nepatří naštěstí k těmu, kde by ten rozdíl byl úplně největší, ale samozřejmě existuje, je to tak. A z toho, co zde bylo řečeno a to, co, jak si víme, zřejmě všichni, je také patrné, že telemedicína, která dříve bývala doménou zejména zemí s velkými vzdálenostmi, země, které v podstatě díky své geografii ani nemohly postupovat jinak, tak se čím dál tím více posouvá do zemí naší velikosti a právě ta současná situace je něčím, co to může a mělo by výrazně urychlit. A souhlasil bych také s tím, že je to právě prevence, která v principu je základem jakékoliv péče, protože ve chvíli, kdy jsme schopni něčemu předejít, tak nejenom, že je to levnější, ale vždycky je to lepší i pro toho člověka, který se vlastně ani nemusí stát pacientem. A právě věřím, skálo pevně jsem o tom přesvědčen, že právě telemedicína nebo elektronizace zdravotnictví je něčím, co může udělat tuto primární prevenci daleko více a efektivněji dostupnou. A myslím si, že je to právě tato šance, která je jedna z těch, kterých se musíme chopit. Děkuji za odpověď. Já bych se posunula trošku k tomu, naše konference se jmenuje Lepší Česko. Snažíme se na to podívat ze všech možných úhlů pohledu, v čem by podle vás mělo být lepší české zdravotnictví. Začnu tentokrát u pana doktora Šebka. Já se asi budu opakovat. Já si myslím, že by to mělo být zdravotnictví, které je tady konstituované primárně pro pacienta. Abychom neměli žádnou dvojí medicínu, dvojí systém, abychom měli ten systém transparentní, aby se v něm každý dobře zorientoval, aby se každému dostalo ideálně to, co prostě si zaslouží a nemusel kvůli tomu šlapat dlouhé kilometry, zvedat telefony a ptal se, jestli známý má známého lékaře, ale aby to tak všechno pracovalo nějakým způsobem hladce. Tohle bych si skutečně přál a myslím si, že na to máme, protože jsme ekonomicky vyspělou zemí, jednou z nejmírovějších na celé planetě. Máme ty zdroje. A teď jde o to, abychom ty zdroje prostě efektivně používali, abychom se pokoušeli dívat se spíš před než vzad a snažili se do toho zdravotnictví přinášet za A více těch jedniček a nul v rámci těch technologií, ale možná zároveň více i toho humánního přístupu. To, že nám bude pomáhat nějaká umělá inteligence, že nám bude pomáhat digitální věta na pozadí, bude umožňovat tomu lékaři, aby se možná více orientoval na svého pacienta, aby nedělal celou řadu nesmyslných administrativních úkonů, repetitivních věcí, které nakonec mu ani nepřísluší, kvůli tomu jsme nechodili dlouhá léta na medicínu a celoživotně se nevzděláváme, abychom prostě někde datlovali nějaká data do tabulek, když už to dneska prostě umím mnohem lépe stroj. Je potřeba, abychom si uvědomili jako lékaři obecně, že celá ta digitalizace je k nám ku prospěchu. Že to je prostě systém, který toho více přečte, je schopný více komparovat, je schopný nám být rádcem, ale na druhou stranu nám nebere práci. On nám dává možnost se lépe rozhodnout. Rozhodnout se lépe ve prospěch našeho pacienta. Na pacientovi by skutečně měla dát případně ta technologie možnost, aby v tom systému se cítil mnohem komfortněji. Aby to bylo, když to řeknu slovy technologů nebo lidí, kteří se pohybují třeba v oblasti e-commerce, aby to byl příjemný uživatelský zážitek.
A kdybych to úplně vypointoval a vrátil se k tomu problému prevence, což si myslím, že by skutečně mělo být vizí příštího zdravotnictví nebo zdravotnictví v České republice, počínaje dneškem, tak bych si skutečně přál, aby všechna tato síla šla jediným směrem, aby lidé byli méně a méně nemocní, nebo aby ideálně neonemocnili, a teď neříkám, že by měli být nesmrtelní, to už se bavíme o možná tisíciletím čtvrtém. A jenom kdybych navázal na Patrika, já jsem se nesmál, že si nedovedu představit sebe sama nahradit se robotem při operacích pacientů a že se to neodehraje skutečně 30-40 let v nějakém horizontu. Nechci být prediktivní, jak třeba pan profesor Pfleger v tom, jak se bude pandemie v České republice vyvíjet, ale myslím, že to skutečně nenastane, ale je to věc, která tady v tom systému bude. Možná jsem chirurg toho poslední svého druhu a budete se na nás chodit dívat někam do terárií a ten robot tam bude a nebude to znamenat nekomfort pro toho pacienta. Ten kontakt humánní mezi lékařem a pacientem tam zůstane, ale některé věci ten stroj dokáže lépe udělat. Obráběcí haly dneska neobsazují dělníci, ale stroje, které to dělají mnohem lépe 24/7 a ve prospěch společnosti. Myslím si, že obdobné by to mělo být vlastně v té medicíně. Takže ta technologie, digitalizace, robotizace do té medicíny prostě musí a je to ve prospěch nás lidí. Čím se, pane doktore, podle vás má zlepšit české zdravotnictví? Tak já jsem to zmiňoval, tak to nechci opakovat. České zdravotnictví prostě musí být ekonomicky stabilnější, než je, a musí mít větší množství kvalifikovaného personálu, který prostě bude motivovaný dělat svou práci. Z práci dobře, já se omlouvám, je taková obecná odpověď, ale samozřejmě těžko polemizovat s tím, že je důležitá prevence, na tom se asi všichni shodneme, nikdo neodmítá vědecko-technický pokrok. Já bych jenom zdůraznil, že tím ovšem tím základním, co v medicíně je, je onen zvláštní vztah mezi lékařem a jeho pacientem. Už to slovo pacient, prostě to není žádný zákazník, to je prostě specifické slovo s latinskými kořeny. A prostě vyjadřuje to, že ten pacient má prostě k svému lékaři důvěru. A prostě k žádnému automatu já jako pacient mít důvěru prostě nebudu. Já bych se nerad dožil toho, a promiňte, je to karikatura, já to uznávám, ale to je stejné jako, já jsem karikovaný jako nějaký rozbíječ strojů, který odmítá e-recepty a podobné vymoženosti. Mimochodem, tamhle pořád běží cedulka, jestli jsem rád, že se stačili zavést e-recepty nebo e-neschopenky. Ano, jsem rád. Já jsem byl ne proti e-receptům, ale byl jsem proti tomu, že jsou povinné. A odpovím otázkou, kdyby místo epidemie přišel blackout, tak čemu by nám byly e-recepty a e-neschopenky? Takže to jsou prostě stejně hloupé otázky a odpovědi. Ale nerad bych se dočil prostě medicíny, kdy prostě stisknete čulík a tam se ozve prostě, bolí vás na hrudi, stisknete jedničku, já nevím, bolí vás už dlouho, stisknete dvojku, jo, a takhle, prostě ne. Ten vztah lékař-pacient, ten prostě tady vždycky musí být a ty technologie nám můžou jenom pomáhat. Bohužel, a nevím, jestli je to jenom naše specifika česká, ale v řadě případů ta elektronizace je taková karikatura, která nám tu práci spíš přitěžuje. Já jsem dnes zase znovu zápasil s tím, abych obnovil nějaký certifikát u nějaké certifikační agentury, nebudu jí jmenovat. A já prostě furt jenom obnovuju nějaké certifikáty. Žijeme ve státě, který není schopen ani nám vydat elektronickou občanku. Já mám elektronickou občanku s takovým čipem, která mi ale úplně k ničemu. A místo toho musí mít hromady certifikátů, za které furt platím, furt někde autorizuju a tak dále. Takže u nás celá ta elektronizace jde prostě úplně z druhé strany. Je to obrovský biznis, tečou do toho obrovské prachy. Zmínil bych jenom ty e-recepty, to se taky dělalo minimálně na dvakrát. Udělalo se to poprvé, všechno se to vyhodilo, vyhodili se i desítky milionů s tím a tak dále. Takže to je taková elektronizace po česku a já ji neodmítám. Prostě je mi jasné, že vývoj nezastavím. Já taky používám mobilní telefon, ale nikdo mi k tomu nemusí nutit. Prostě používám mobilní telefon, protože to je efektivnější, než křičet na někoho z okna. Stejně tak je to s tou elektronizací. Prostě když ta elektronizace bude přinášet přidanou hodnotu, minimálně mě bude usnadňovat práci, nebude mi přidělávat práci a žrát čas, ale umožní mi, abych měl víc času na své pacienty nebo volného času, tak ji samozřejmě nebudu odmítat. To lidé nejsou hlupáci. Takže je to spíše otázka funkčního systému, než samotné elektronizace. Všechno, jenom aby všechno fungovalo hladčeji a jednodušeji. Základem zdravotnictví stále zůstává ten vztah mezi pacientem a lékařem, nebo chcete-li říct zdravotníky. Ten je nenahraditelný a všechno to ostatní jsou jenom kulisy nebo nástroje.
které samozřejmě mohou to celé zlepšit, ale prostě když zmizí tenhle ten vztah, když prostě se lékaři začnou zpronevěřovat svému povolání, přestanou vnímat pacienta jako člověka, ale začnou v něj vidět jako kreditní kartu, tak je jedno, jestli budou k tomu používat počítače XY nebo psací stroj. Prostě to je selhání. To znamená, musíme kultivovat ten vztah. To je ten základ. A to ostatní prostě, říkám, to jsou kulisy. Jednou větou bych doplnil pana prezidenta. Když by měl v čekárně, před svojí ordinací, tenhle automat, jednička, bolí vás na hrudi, dvojka, jak dlouho vás bolí, a trojka by vyplivla, jste tady správně, u angiologa třeba, nebo kdyby byl pan prezident kardiolog, tak by mu to určitě ulehčilo práci. On právě mluví o tom, že ty nástroje by měly být efektivní. Trošku mě mrzí, že odmítá jako obecně. Tak to není, ale souhlasím s tím, že ty nástroje musí být efektivní a naopak potom posílí ten vztah mezi pacientem a lékařem. Děkuji za doplnění. Pane Zadle, zeptám se, jakákoliv změna ve zdravotnictví, bavíme se o složitém komplexu potřeb, otázek, řešení, ale pokud by se dalo něco podle vás změnit relativně jednoduše, a je to zcela zásadní, co by to mělo být? Relativně jednoduše, bez velké potřeby elektronizace a na všech pracovištích můžete změnit to, že vedle vstupních dveří vyvěsíte ceduly, jak se má zachovat nově přišlý pacient. Má zaklepat nebo má sedět tiše, protože když zaklepete a zrovna na tom pracovišti se pracuje jinak, tak se vyřítí sestra, seřve vás, co klepete, my tam ordinujeme. Když se tam posadíte a tiše čekáte, až vyjde sestra, a na tom pracovišti se zrovna pracuje jinak, tak tam sedíte hodinu a nikdo nevyjde. A tahle ta nezjevnost těch procesů, zrovna na tuhle nezjevnost naráží kde kdo. Samozřejmě, když k tomu doktoru chodíte 10 let, tak už se vás to netýká, už to víte, jak to chodí. Ale když přijdete na nové pracoviště, tak ta nezjevnost tohodle procesu, kterou můžete zlepšit papírem, který tam vylepíte, a zdvořilým papírem, nemyslím, že tam napíšete, vy blbci, neklepejte, my tady ordinujeme. Tak zrovna tohle by třeba lidem, jako jsem já, technikům, který mají zrádi zjevné procesy, pomohlo hodně. Tím se dá začít okamžitě. Pane ministře, mohla bych vás poprosit o reakci? Pan ministr reaguje, my ho bohužel neslyšíme, nevíme, jestli ho slyší diváci. A diváci ho asi taky neslyší, protože si nezapnul mikrofon, tak už je to lepší. Děkujeme, tak už vás slyšíme. Díky. Já jsem, když jste mě neslyšeli, říkal, že jestli mám mluvit o nějakém zlepšení, které nakonec nemusí ani být nějakým zásadním finančním problémem, tak za jednu ze základních věcí bych viděl standardizaci. Standardizaci napříč celým tím systémem, a není to jenom sjednocení dostupnosti nebo kvality té péče, ale zejména sjednocení postupu. Protože to se dá udělat, dá se to udělat poměrně jednoznačně a na řadě míst se na tom pracuje. Potom by to také mělo být zdravotnictví, kde na svém zdraví by měl být zainteresovaný pacient. Já teď nemluvím o zainteresování finančním, ale nebo pouze finančním, ale zejména tom, aby pacient rozuměl proč. Protože ve chvíli, kdy se člověk nechce nechat léčit, anebo nechce pro svoje zdraví něco udělat, tak se přesouváme do situace, která je podobná tomu, jakým zacházíme s autem v servisu. Až se pokazí, tak ho dovezeme opravit, věříme, že se opraví, dáme za to peníze a takhle se to pořád opakuje. Takže já považuji za naprosto zásadní, aby lidé sami chtěli udržet si svoje zdraví. Na druhou stranu vnímám, že to je jeden z nejtěžších úkolů, jak toho dosáhnout. A posledním potom, co si myslím, že je snad ještě důležitější, anebo možná naopak umožní to, co jsem řekl před chvílí, je zlepšení komunikace mezi námi zdravotníky a mezi pacienty. To nestojí ani korunu. A ve chvíli, kdy člověk jako pacient odchází z ordinace nebo z nemocnice spokojený, nemusí to nutně znamenat, že přichází i hned vyléčen, protože to opravdu může chvíli trvat. Ale ve chvíli, kdy já jako pacient odejdu z ordinace s pocitem, že se mě někdo věnoval tak nejlépe, jak uměl, tak to samo o sobě je věc, která může mít na
fungování celého zdravotního systému a vztahu mezi pacienty a zdravotníky poměrně zásadní. Děkuju. Já děkuju vám za vaši poslední odpověď, děkuju vám všem za vaše odpovědi a poprosím do režie, jestli by nám zobrazili anketní otázku a odpovědi, jak dopadla. Už ji vidíme. Ptali jsme se vás, jak jste spokojeni s lékařskou péčí v České republice, celkem jednoduše. A měli jsme ho ohodnotit, nebo respektive vy jste ho měli diváci ohodnotit na stupnici od 1 do 10, přičemž 10 bylo nejvyšší hodnocení. A vypadá to, že většina diváků, největší část, obodovala osmičkou. Takže na tom vlastně asi nejsme zase tak špatně, pánové. Co si o tom myslíte, o našem grafu a o výsledcích naší ankety? Souhlasili byste z vašeho pohledu? Fantastický výsledek. Gratuluju všem kolegům. A ztotožňujete se s ním? Tak já si opravdu myslím, že když porovnáme, co do zdravotnictví jde na těch vstupech a jaký výstup lidé mají, tak že řada pacientů si toho ani neváží, protože vůbec prostě neví, co vlastně dostávají. A když potom mají možnost vycestovat, a to i do zemí, které jsou bohatší mnohem než my, tak teprve zjistí, že tam v tom zdravotnictví prostě ten nárok toho pacienta i na základě nějakého všeobecného pojištění a tak dále je mnohem menší a i dostupnost péče v řadě případů je mnohem horší. Takže ano, já jsem rád, ono to vyvrací moji tezi, že si lidé neváží toho, co mají, tak já jsem rád, že se mýlím, že si toho váží a prostě 8 z 10, to je fantastický výsledek. Pane Šepku, jak vy byste hodnotil? Já jsem pyšný na všechny kolega lékaře, na všechny sestry, na veškerý zdravotní personál a zároveň jsem pyšný právě i na toho pacienta, který si tohle uvědomuje. Otázka ale zněla, jak jste spokojený s lékařskou péčí v České republice. Kdyby otázka zněla, jak jste spokojený se systémem poskytování zdravotní péče v České republice, tak by možná ten výsledek mohl být diametrálně odhadoval, že by byl jiný. Což ovšem neberu nějak negativně. To je skvělá příležitost. Takže tady můžeme zapracovat. Já bych byl rád, abychom skutečně zapracovali. Děkuji. Pane Zandle, jak vy byste bodoval od 1 do 10? Já bych dával taky něco mezi 8 a 9. Ta nespokojenost je v tom, jak je ten systém nezjevný, že pokud v něm nejste pohrouženi jako oba pánové, kteří tomu velmi dobře rozumí, tak je obtížné se zorientovat, co dělat, kam jít. Má vás odnavigovat praktický lékař, ale to nebývá vždycky tak jednoduché. Naopak ta zkušenost osobní, když už se dostanete na to správné místo, je právě ta excelentní. Takže za ten systém já bych dával nižší číslo, nějakou 4-5. Vysoké číslo bych dával za tu osobní spokojenost, když dorazíte tam, kam máte. A souhlasím s tím, že pokud to srovnáváte se státy široko, daleko, snad třeba s výjimkou těch nejbohatších, tak opravdu ta úroveň je krásná a excelentní a můžeme za ní jenom všem poděkovat. Děkuji. Tak pana ministra, nevím, jestli ještě máme připojeného. Ano. Mohla bych ano, ještě vás poprosit o krátké vaše hodnocení. Já velice krátce, 8 si myslím, že odpovídá tomu stavu a dobrá zpráva pro mě je, že tedy máme a můžeme ještě něco zlepšovat. Kdybychom byli sami se sebou příliš spokojení, byla by to také známka o tom, že si nevidíme na špičku nosu. Děkuji. A děkuji vám všem, že jste se zúčastnili dnešní debaty a přeji vám hlavně hodně zdraví. Děkujeme. Na shledanou. Díky.